kurva. Hoši. Tak. Už jsem se bál, že mám mikrofon úplně v hajzlu. Ahojte chlapáci. Čau, čau, čau. Oh, ty vole. Já nejsem ožral, ale už tady vlívám normálně. Já jsem takový píčus. Jo, hoď mi tvé tričko. Moment, borci, musím to jít utřít. Já jsem idiot, já to tady děliju, vole. Tak. Takže. Zdravím Václava, zdravím Petra, čau. Korona shit, Uj. nedovolaš se mi na phone, nemám čas něco řešit, já jedu Warzone. Naběhnu se svojí skvadrou, jak lazaně skládáme prachy na sebe, ať jsou. Tak, kamarádi. Tak, teď by to mělo být OK. Omlouvám se, jak jsem dal odpoledne Větkou, tak jsem trochu změnil nastavení streamu. Zdravím Peťu Machotu, zdravím Jiřího Jašku, zdravím Marťase Křivánka, čau čau. Tyjo, a dívej, Petr Machota, dámy a už jsem se říznul. Hej, co to je za večer? Petr Machota, výročí příznivce 1 rok a 1 měsíc, dámy a pánové. Ty kokos, Peťo, wow, děkuju za to, kámo. 1 rok a 1 měsíc. 13 měsíců. Peťo, moc si to ocením, děkuju moc krát. Děkuju moc krát, chlapáku. A samozřejmě, jestli už jdeš chrápat, tak... Přeju krásné... To je bal mě. Přeju krásné sny všem. Máte dneska nějaké viny, kamarádi? Než se zmíníme, než se povíme o hokeji, tak... Padlo někomu štěstíčko do náruče a hodil vinek? Tak. To je nějaký sniper. Ninio, jo? OK. Páťo, čau čau, dobrý večer. Kluci, byl jsem na hokej podívat v restauraci. Byla tam telka a kurňa. Musím říct, že na hovno, no. Jako, mě se to jako, nesledoval jsem to úplně, sledoval jsem to po očku a nebylo to tak špatný, hoši, nebylo to tak špatný ten zápas podle mě. Ale hold, prostě bez gólu se nevyhrává, no. Peťo, au. Už víš, s kým budeš hrát teďka? Ty vole, no s lidma, co mají IQ minimálně 120 a penis dlouhý 20 cm. Co, Belik, si splňuješ? Já jdu tady. Hodím si jedno solíčko na starda. Pak dáme. Koukej dát pár vinů, ty vole. To už tady píšem týden. Skočíme tam, zkusíme. Tam někdo půjde, ale tam nepůjdu sám. Podle mě, možná se pletu. Jenom to IQ. Marťa, si klidně můžeme potom dát šefíku. Michal Šlenker, 500 hvězdiček, ahu, brácho, také bicaky bych chtěl mít, kurďa. To jsou tvoje? On tu jde. A ne jeden. Už si chtěl jsem ho zabít, já jsem věděl, že po mně půjde, ale jsem neslyšel hlavně přes ten zvuk. Já jedu Warzone.
Míšo, ještě jenom děkuju moc za 500 hvězdiček a za bicáček k tomu. Michal Šlenker. A tak ještě děkuju za to, že už 4 měsíce si tady s náma velpe Mikos. Moc si toho vážím, šéfíku. Děkuju za to. A jdeš si s náma zahrát? Marťas, tak mám pak s tebou počítat? Když jsem říkal, že jdu spát, tak snad bude někdo další splňovat podmínky. Peťo, hrál jsi dneska Warzone, nebo na to nebyl čas? Je to nahoře, to je pod tím, že vole. Dobré, letím do hajzlu. Ty vole, to mi do recon. To je v hajzlu ještě větším. Ježíš Maria. Hoši, to nemám rád. Jsou kolem mě, já nemám heartbeat. Teď si tím takovej nahej vždycky. Tak. Ale peníze. Přibývají ale pláty, vole, nikde. No, zkusíme tu dma. Neskusíme. Počkej, tady je vchod, ne? No jasně. Chtěl by to heartbeat. Já ne, ještě chvilku Days Gone a spát ve 4 do práce. A když je ten pátek, tak máte nějaké plány na pátek nebo na víkend, kamarádi? Máte něco zajímavého? To já upřímně jako nejspíš budem na minigolf, ale nic konkrétního jak nemám právě, tak jestli aspoň vy něco máte dobrýho. Že tu jsem sám, kámo. Mít snipu tak leží. Mít snipu tak leží, vole. Bohužel ji kurva nemám. Jsem v zóně no tam to nemůžu vzít ani. To je nade mnou, hoši. Čau prima cool parter, jak lepe mi Gronali, čau. Kdy ty jdeš s náma Warzone, šefíku? Počkej, kdyby ho slyšel, asi že blbost. Boží, našemu psovi zase jebe. Zase snaží prokopat do Číny, vole, přes pohovku. Mohl by tam někdo přijet, že tím autem? You camping for... Necampím, pičo. Bombat. Kámo, ten silence je zlatý, vole. To je zlatá věcička, ty kokot. Potřebuji shop. Tak to je pěkně v hajzlu. Ten shop tu žádný není, kámo, ježíš. No tak to jsem pěkně v hajzlu, ne? Ty vole. Jak tohleto zbraň mám rád, defaultu ji mám hodně rád. Má to někdo podobně? Tak. To je open. To je jasný. Já nemám snipu, no. Na dálku jsem celkem bezradnej teď. Jako jít až tady na shop, to je v hajzlu. Ale ten se... A 4 se mi nechce, kluci. Co mám dělat? A my ho podáme, help me, co mám dělat? Co byste dělali vy? Teď jsem si zničil to auto.
Nebo sobě, aby ho stejně s ním nejezdil, ale nechtěl jsem mu ničit, že jo. Ale ho, to je život. Tu seš tedy dohodí zase nějak dál. Ukáž, no jako dá se to? Ty vole, a jo, kámo. A jo? A jo? Máš pravdu. No, letí to dál, letí to dál. No to mohu testovat, piče. Že? Mohl jsem to testnout, kurva. Jde to dohodit dál, určitě no, dívej. Jo, podle mě jo. Bav. Piči život, co? Znám to. Zdravím tě, Jakey. Jasně, rád s tebou zahraju. S tebou a s Obelixem. A ještě někdo klidně. Ty jo, Indro, kde ty máš tu grilovačku? V jaké to je? V jaké to je destinaci? Je to někde hodně v prdeli? Jako já moc nejsem takový extrovert, že chodím na takovéhle party. Ale pověď, kde to máš, pochlup se. 30 lidí, to už je slušný Project X, ne kámo? To je jako už... To už je ran... To je skvělý, to je ta zbraň, ty kokot. Ale já testuju, že? Testujem Amaxe. Jeffrey Chusbus Bambus. Až jo, moc peněz, moc. Ale asi si vemu tohle, hoši. Vemu si tohle. Beru si toto. Indro, kurva 50, taky mladý hošánek tady. Tak ty vole, tak počkej, a kdy je slavíš? Zítra přesně máš zítra, v sobotu máš přesně narozky nebo kdy? A jdi kdy slavit? Hele, jako věřil jsem, že třeba by tam padlo něco posledních vteřin, třeba ta kubalíková střela. Borci, upřímně, jako tam to, on neví jak to chytil. Neví jak to chytil, prostě Kubalík to bohužel trefil, bohužel to do něj trefil, no. Jinak jako, hele, nebylo tak hrozný za mě. Oj. Otázka, jestli je na tom, nebo... Že tam je, by mě zajímalo. Mrdám na něj, já jdu k shopu. Tak lepší jak Slováci, no tak hele, jako je lepší dostat 1-0 než 6-1, no, to říkala moje žena. To se shodnem, no. Škoda. Bylo by hezky, kdyby Slováci i Češi postoupili, to ne, že ne, ty vole. To by bylo super. Ne, Rostě, to nejsou customky už pozdě večer ale jako zahraju si s váma, ještě jedno místo máme. Wow. Mountain, OK. Ne, už ten datum byl před týdnem a oslaváš teď. Tak Jindro, všechno nejlepší od nás od LP Mikos. K tak nádhernému věku. Pořád mladý, pořád chlapák. Všechno nejlepší ode mě a od LP Mikos. A děkuji moc Michalovi, good night gameři. Dobrou noc Míšo, Michale, děkuji moc za podporu.
moc si tvé podpory, pravidelné podpory vážím, děkuju. Vyspí se fajnově a cítíš do nějakých ceckatých babách, jasný? Děkuju za další 300 hvězdiček, dobrou noc. Ty on letí, ne? Cože? WTF? Tak jsem trochu v hajz... Jdi dole. No tak to prolutím, když už tu jsem, ne? Ty vole, zrovna self mi padne. Hele, auto. On vystoupil. Nestíhám. Rostio, děkuju moc krát. Tyve, nevím, kde jdu do hajzlu. Nevidím. Honzi, čusbus bambus, čau čau. Tak pak čekám invite, a máš mě přidaného, Rostio? Děkuju za to, že jsi mě poprvé podporil hvězdíčkama, moc ti děkuju za těch 50 hvězdíček, šefe. Děkuju moc, au. Rostio, tak si mě přidej ve Warzone, jo? No, to dobrý pocit tady. Skoro z těch aut. Pičo. To běž do hajzlu, kámo. Skurvený sola, nebudu to hrát, vole. Furt to hraju ty sola, vole. Nechám, proč to dělám. Pojďte si zahrát. Updating play, no to víš, jo. Jacob. Obelix, já ti nemám online, kámo. A tady v Alpemikos mám Obelix. A teda hi, I'm Hunter. No, já tě mám až v regimentu online, zajímavý. Choose. Kámo, já tě to nemám. Huntře. Musíš se připojit. No, musíš si mě přidat do přátel, já tě to nemám. Mám jen Hardodo, Hruši, Hanka a to je všechno. V prdeli toto. Musíš si mě přidat. Třeba se odbloku, nebo odbloku. Jacobíku, slyšíme se? Hello my friends. Hello my friend. Let's do this. Jak se máme? Hele, 2 pivečka, dobrý stejčík, bohužel ten hokej to posral, ale byla dobrá společnost, dobrá nálada. To je za mě, já se mám fajnově. Ale kdybychom vyhráli, je to lepší, vole, je to fakt lepší. Mám pro tebe song a nevím, jestli je chytné, pošlu ti ho pak do CZ. Jasně, Jeffrey, pokud tam nespíval o penisech, tak je to v pohodě. No, Doné, právě teďka už se tady naskytli 4 lidi, nebo 3 další, takže jakmile by se uvolnilo místo, tak samozřejmě Don Davis má vždycky místo, tady místo. Čau, strašně se sekáš. Opravdu se sekám, dámy a pánové, nebo se sekám jenom tady Simonce? Nebo... Já myslím, že se nesekám. Co, chlapáci, dámy a pánové? Jestli se sekám, tak je potřeba si dát kvalitu streamu níž, že vám to nestíhá počítač. Nebo telefon. Respektive internetové připojení. Takže kdybyste to mohli Simče napsat, jako odpověď prosím, ať si sníží kvalitu streamu, protože já nemůžu dolištit teď a ona mě jasně neslyší, když se sekám. OK, Jeffrey. Dej si za to. Smutný příběh. Tak. Ty tam zase fetuješ, Jakey? No,
A tam slyšel to. Jsem po tréninku, ty vole, tak se to probouzím. Čuzele pohodička, to jede. OK, díky chat. Hele, frajeři, se mi to seká taky. Fakt, ty vole, Peťo? Zaplatil jsi internety? Hoši, jak já se teďka stěhu sežnou toho baráčku, tak tam mi držte palce, ať tam je dobrá Wi-Fi, ať tam můžu streamovat bez problémů, ty vole. Čus. Tak hoši, kdo dá 10 kilů, tak vyhrává flašku Morgna. Od koho? Ty vole, počkej, já tam mám brokovnici, Škoda, že to neřekl dřív, abych to dal tady v tom pregame lobby. To jsem měl asi 7 kg jako. Víš, že jo. Bych čapnul helinu, že jo? Někam do klidu, prosím, já mám první hru, to bylo. Já taky, no. A co je klid? Militarka. Jo, militárka, Factory, vole. Přesně tak, jako, opravdu, ale militarka, skevíček tady takhle daleko, podívej, ty vole. Jo, vado. Tak pojďme aspoň tady na tu Helinu a dí si vememe a doletíme, tam není problém. Máš cíl, co bys si chtěl dokázat? Jako v čem, chlapáku? V čem myslíš? V životě, ve Warzone nebo kde? Sasky, čau. Pozor, je tady ta, kterou pusinkují tyhle 3 chlapy. Kurňa. Minimálně 3 chlapy, pozor, to jsme viděli jenom jednoho fréra, ty na tom videu. Čau, Sasky. Cože, Pájo? Hybu se. Už dostávám pojem, že si vybu znovu. Vemte ten helikopter, rychle to vem, jinak to veme někdo další. Dobré? Dobré, ale nejď do piče, hej. Dobré, můžeš. Hele, prostě to, vypni tu hudbu, jestli můžu poprosit. Díky. Pojďme hore. Pojď. Chalanovi, slabo počít, Pemíku. Hele, borci, to já neovlivním. To je ten, vole, to je prostě v té hře. Audio. Voice chat volume. Hoši, řekněte mi něco, prosím. Dobrý. Halo. Dobré. Ty vole, díky, ticho, taky tajnosti, kurv. Tak, jeden to veme, tak já to vemu, ty zůstaň v tom helině. A když tak vemete další. Skevík. Jdem loada, vole, a jdem tam, už by to mělo lepší chalání. Děkuju za spro. V životě, kamaráde. Hele, jsou samozřejmě milníky, které chci dosáhnout a pevně věřím, že se mi brzy splní, no. Takže samozřejmě jedna z nich je jako se osamostatní, což se mi povedlo. M60. Další věc je... Dobrý, a on tady je samozřejmě svatba, což je takový náběh rodině, což mám taky za sebou. Vestička, podívej, já vím, kde tě mám vyhodit. Další náběh je bydlení, což za 10 dní máme dostat klíče. A pak samozřejmě mít rodinu, to znamená mimčo. Žena je v 7 měsíci, takže ty vole, já mám všechno, kámo. Za chvilku se mi jako asi ten bucket list, ty vole, budu odfajfkovaný, kurva. Fakt, že jo? Obelixi, máte na to papíry? Hoši, ale myslel vážně, pokud někdo z vás bude mít 10 kg, já mu pošlu flašku Morgna. To jako bez... Hele, já už se na to chystám, brácho. Jako fakt to myslím, takže šup, chci to vidět. Čekám na loadout. Teď vole, všichni kámo 10 plus kg, budu v hajzlu. A pak... Ale já Morgan nepiju. Ty vole, tak co piješ? A co piješ? Jäger? Tak dobré. Tak dobré, když bude dobré, tak to změníme na Jägera, jo? Ať uspokojím oba dva. V Albertu byl fakci teďka za 360 sedmička. Nádhera. Děkujem za luk, je to super, dejte vin. Kámo, já děkuji, že jsi mě na to upozornil. Je to opravený, děkuji za 50 hvězdiček, Stando. Děkuji ti, šefíku. Přesně, nemůžu všechny prozit, aby pak neměli průser. No, tady Sasky, vole, to je... Mamina, jak jde bomby, že? Vojte, čus, bus bambus. Já to tady ten armor box, jo, u toho shopu. Kurva. Lidíme, jdem. Tak. Tak co to je za zónu? Mám si vzít tu broku, ukaž to, ty vole, kde naženu ty killy, ty vole. To je možná na broku, ty vole.
Pojď mi, hop. Tak. Tak, co mám Ještě koupit, co mám koupit? Moničku? Náboje do broky, prosím. Náboje do broky, Na. no tak kupu nič. Je, co ten Decilence tady? Ježiš. To je moje ty kun... Hej! Dobré, Jacoba škrtáme z toho. Domíku, hoď mi ten zbytek, jako by mi uvo. Já, kupte jo. Na, tady máš 800. A Obelix vole 11200, kupte si selfie. A čeho chcete, dámy a pánové, ještě vy dosáhnout? Máte nějaké milníky? Třeba, Někdo? já nevím, navštívit, já nevím, nějaké zahraničí, nebo mít třeba velkou rodinu, nebo chápete? Tam vyhodil sedmičku, ty. Vína? No jasně. To by Jacob ne... Tak kde jsou ty časy, Šumí víno. kdy Jacob furt chlastal víno, že? Ty vole, teď jsem dlouho neměl víno, fakt jsem dlouho neměl víno, ty vole. Obé. Jedu. Tady jsou bedny, ty vole. Zapni ucho, prosím. Nebo počkej, To je nebo ještě počkej, čas, nebo no. počkej. Vezmem Bountynu, pak to zapneme. Až když sednu. Znám se, vole, znám Máte, se. no. Chcem si s tebou zahrát. Murty, ty má také nesplnitelné prání. Já tam skočím. No jdem tam, ty vole, 10 kg, ty vole. Počkej, já beru Bountynu. To vytřískáme, vole. Dávej korábzor. Když cesta rovná se nám ztrácí, lidi jsou anděle a nebo radci. Murty určitě můžeme dát, když tak. Patrik Lucovčín, 200 hvězdiček. Patriku, zdravím tě a děkuji ti opět za tvou podporu, kámo. Ahu. Down. Být šťastný, kámo. Velký like na tento komentář. Klid a pohodu, dělat barák a nic neřešit. Taky velký like tam to komentáři. Tady jdem down. Ať se vám to chlapi splní hlavně. Oh. Můžeme někdo zvednout? Asi něco. Ty píčo. Jsou 2 týmy, hoši. 2 týmy. Jsou no. Ty vole, anebo zaplátovaný. Na střeše jsou, jo, bacha. Gut gemacht, danke. Kurva. Ne. Odkud? Tam za vadou. Od Kveriny, jakoby směrem. To je zase třetí Od tým, ne, vole. parkoviště. Jo. Aj. Kde máte těch 10 kilů, kurva? Už mám jeden, vole. Mám 3 kily. Bacha je tady furt. Bacha tam je dole, jo, tam je dole, možná mi bral broku, jo, vole, tak bacha, jo. Teď jo, Byl minimálně na střeše, jo? na střeše není. Fakt není? Je pod váma někde, podle heartbeatu. 4 metrů u mě. U mě. Jo, 14 metrů. pojď dolů. Oh. Kde je? Bance. Sedm metrů pod náma. Tady hned v rohu, jo. Mám ho zmrdá. No, to jim No, dej mi ty věci dej mi ty věci zpátky, Ale vole, to jsou zase. moje, vole, Jakey, co mám. Ne, ta broka, víš, s tím. Ale to je takhle tady je mu. něčí tady je něčí To není možný. Kurva. Kde? Kde? Dostal ze zora. Tady. No oni jdou už po pomíkovi, no. My se tam s někým fajtějí u loadoutu. Hele, běžím, jak to jen jde. Jo, já se pozem naproti. Nice.
Počkej, tady bylo někde HDR-ko, tak já si ho počím, ty vole. Já ho mám to ADR. Jo, dobrý. To bylo moje, no. A kde jsou teda? Jo, tady běží. Tam je, za tím kmenem. Za kmenem. Na oranžový. Jo, od něj jsem dostal tu snipe, no. Dojebaný. Dva jsou mrtví tam. A to jsou dva týmy, oni po sobě jedou, vole. Kluci, já jdu asi po ní. Peťo, nevidíš je tam někde? Ne. Jeden byl tady a jeden běžel už tam, no. Já tam jdu. V budově, jo, v budově. Já jdu přes load. U budovy, jo? Mhm. To nemůžu označit teďka. U té budovy tam, co je, tam vzadu, prostě ta budova 1, co je. Víme. Pojďte ho vzít, kluci, někdo. 39 metrů jeden, jo? 39 metrů jeden. Nevidím ho já. Ty vole, jeden down. Máš ho u sebe. Down. Pěkná práce, Vibe. piče. No, herná souhra. Z každé strany, vole, pěkná práce. Já ti jdu koupit, jo? Jo. Pojďme koupit, přesně. Mít baráček, spokojenou rodinku, dopřát si zážitky a být úspěšná milkyně, na to poslední zatím celkem kašlu, přeje pár věcí, mi to nedovoluje, ale to přijde. Hele, děti vyrostou, Dan vyroste a všetko bude možné. Další tam padá. Ty vole, pojď už, kurva. Hned, Je crack jeden. Hned. Je crack ten. Mám ho! Zapínám mluvko, jo, zapínám mluvko. Já si skočím koulu. Yes! Já přebím, nemůžu. Tady je jeden, jo? Crack! Jde zóna, hoší, zóna. A to je druhá v klidu. Pojď naskoč, obe. Nikolasi zdravíčko, Péťo, čau. Tak, no. Hoši, naskočte dole. Ale trochu hořím, vole, už. Hele, Štěpo, já ho vůbec neznám osobně. Čau, Takhle jako jo? streamer, já jsem viděl pár záběrů. Jsem rád, že pomáhá komunitě. Někde byl, Se jo? týká pomoci jako Jeden, víš, různých nejspíš videí, si návodů, myslím. to dělá skvěle. Ale jako když jsem viděl nějaké pár taky jeho záběrů, jak hraje, tak se mi taky nelíbí, se mi jak komunikuje, ale neznám osobně. Možná to byla nějaká výjimka, netuším, takže nemám na to, nemám ani pořádný názor, víš. SMGčko ti pak vyhodím, to mám Já full. tě vyhodím snipu. A já tě vyhodím z lobby. To je taky možnost. Tam jsou před, no tam je to auto na oranžový. Tak co jdem tady? Co heartbeat, jak je na tom heartbeat? Vystupte. Šup. Vypadá to čistě, ne? Hmm. No jo, a Hunter jde rovnou na to, na banku, jde jí vyloupit. Tady nic nebylo, tyhle, tady to je vylucený, tyhle, jak lilie, tyhle. Počkej, to je shop, jsem si nevšiml. Pojďte asi si koupit ty selfie. Pěkná práce, ty vole. Good job. To je pátej, už jenom 5. Pojďte kluci, no, tady máte trošku. Dejte si na zbytek a kupte si selfieky. Chcete tu maličku hodit? Klidně jo, je to jedno. Ta korunka tady. Tak jdem po ní. Není čas ztrácet čas, vole. Žijeme jen jednou, hoši.
Ve Warzone dvakrát, když vyhraješ gulag. Já už jenom jednou. A my všichni kolem pemíku jednou. To jste si nevšimli, že vždycky, když jde do horkýho, tak Peťa vždycky jediný přežije? To se ti No, zdálo. protože zmizí, vole. Hej! Hej, to jsou lži. Šlapne. Prach prosté lži. Šlapne na zmizík. Bože, ten je v píči. A až to zjistíte, se z toho posere. Pojď, už jdou zleva. Ale z baráku, z modrý. Jak zleva? Zprava, ne? Nebo odkud? A co? Modrý, ne? Teda. Jo, takhle, vole. Já jsem dal modrou střechu, kurva. No, promiň. Pohodě. Tyhle, nikoho tam nevidím, ale je to čistý jak lílie. On je vedle na té budově, on je, tady mi svítil. Tady je, no. To nejde Je tam označit. furt. Lukáš Bořík Vodáček, čauec chlapáku. Dál. Nice, nemám nic, bohužel. No, pojďme přeběhnout. Teď nebo nikdy. Už tady je bůlatá bedna. Tady jsou no. Nemůžeš to říkat tak nahlas, že je posera. Už tady učí. Ale hoši, počkejte. Doufám, že to neslyšeli na streamu, tohle byl totální zářez. Všimli jste si, že rád po anglicku mizí. Musí, stylově, musí to být. Tyjo, já tam vyběhnu na něj. Kola, než dáte těch 10 kg, ty vole, pak to budu muset plnit. Pěkná práce. Kolik jich tam je? Dva tam jsou. Já nevím, ale po kom střílíš, kde? Na střeše nebo já nevím. Tady po mně dole. Tam, down noši, tam na oranžový, oranžová down, podívejte se tam, z vrchu. Kdo je modrej, Obelixi. My tam nejsme. Jo, vidím. Je tam down, Tady má... někde je, jo, Jacobe, pozor. Je tam jak jsi ty. S Peťou. Jo, ty jsem jinde. Hele, mám 48 metrů, tady 2. Kámo, tak já zapnu ty vole. Kill, jeden. Nade mnou, jebe mě to! Dostal si pačku. Pěkná práce, kurva, zachránil jste mi prdel, děkuju. To je ta bounty, no. Fuj! Zamlžil se mi display. Tam. Omlouvám se, kluci teda. Ahoj, tak udejme, čau, buddy, čus, bus, bambus. Sorry, kluci, to šlo tak slyšet. Chtěl jsem taktní, vole. Down. Či dobře, ty jsme do zóny. On se asi zvedne. Já bych tam i vyjel tou, vole, ale... Nevíš, kolik jich tam je, no. 2, podle Harbitu. Je uprostřed, no. A na jaký straně jsou? Už nejsou. Už byli, vole. Ne, buddy, to jsou customky, hraju s klukama ve 4, no. Už jsem naplnil jsem to později, víš, já jsem měl dřívější stream, toho jsem hrál Větkom, kde jsem tady dostával na prdel, vole. Z vrchu. Tamhle velká, jo? Padá tam zrovna. To tam 2, vole. A já je nevidím, ale. A taky ne. Musíme pod ně někam. Já bych šel doprava, já bych šel spíš doprava. Dám si pláty. Hele, customky chci dát v sobotu, pokud budu mít čas, zase. Pojďte zeskočit, kluci, šup. Pláty. Tady je, Pláty. tady je. Bože, Ten byl jaký hodně přesný, ne? Ne, je Mount Lane, že jo? Je down.
si děláš prdel, ne, ze mě. Ty seš dyliňák, ty vole. To si děláš prdel. Kámo, to má jenom 30 nábojů, ten Amax pojebanej, vole, jak to? Jsem se blbě nastavil. No a ty dostanu po píči. 30 nábojů je strašně málo, oši. Balaku, čusbus, bambus, ahoj. No nic za to, jdu trošku rozjebat v armě, třeba si ulevit nervy, pokoj a vystřelit cestou. Mějte se lidi, a tobě Péťo Kudlák, aspoň ty dej ten vid dneska. Děkuji za přání a držím palce tobě. Hele, můžeš koupit jednoho rychle. Tam máš shop nalevo. No, on mě chytil takhle rychle. To jde pomalu, tak teoreticky tu šanci máš. To nestihneš. Ale jo. No. Aha, tak to je zevnitř, že? Jak chceš. To vystihnu. Já vás Hodně slabý aim na PC. Někde. Co teda musím vymyslet kde? To jo no. Když máš sobě 2 pivka a hraješ, to je vlastně druhá hra po solu, tak... Já zase kord zbraňci, kterou hraju, vole, včera jsem si ji nastavil. Jeffrey, čusbus bambus. Pojď do toho, šéfe, aspoň teď zpět náboj, jak to jsem neměl, ty, musím se podívat. Co to je za neplechu? No jo, to už nezvedne, vole, no, to je v píči. Sám proti 4, vole. Já vím, oni jsou úplně tak jako na píču ty shopy, ty vole. Hrej jak uznáš, za vhodný. Dej mu flákanec, Pája se nechce vstávat, už má pupek. No on už 8 kg má, hele. Cože, Pájo? Jenom 2, máš po píči. Škoda, že tady není shop, že vole? Vždycky tu je, kurva, a teď tu není. No. Jaká práce? Pěkná práce. Peťo, už můžeš objednat flašku. Kurva. Do píče, to mi nedošlo. Chcípni! Záda. Hej vole, no tak se uvidí teda. 10 kg rovná se flaška, no tak. To je nepříjemná situace, ty vole. Nemusím kupovat flašku, borci, na 9 kg a žádných 10. Gampíku, čau. Sorry, Hunter, já jsem ti to přál. Jo, Keca, vole, keca. Jo, kluci. Objednávaj flašku. Jsi tě úplně rozhodil, že? Jak to řekl? Chlapi, co? Zas nějak vyhecujem ty spoluhráče za nějakou flašku? Co by měli podle vás udělat? Něco, ať hecujem. Teď bylo 10 kg, kdo dá 10 kg, tak tomu dám flašku Jägera. Tak co teďka? Co tam dáme? Tak dáme druhý pokus, ne? A to dám, počkej, něco vymýšlím s chatem. Třeba kdo dá kill granátem? Já tam mám furt těch 30 nábojů do píči, já jsem to nezmínil. Jsem na to zapomněl. Teď kdo dá kill granátem, jo? Já to zkouším, uvažu. To nezměřím, Dave. 500 metrů nevím jak změřit, kurňa. Za mnou.
finishing move. Tady. Ale kámo, kdybych počkal, kdybych toho borce nechtěl zabít, toho posledního, co mě zabil, on by umřel ten na tom vrchu. A jak já to neuvím, že tady finishing move, chápeš? To je to. Nebo jako... Že byl vodněj ten tým, Hoši, tak čet se domluvil, že kdo dá finishing a ten hráč nesmí být AFK, tak máte to. Máte flašku. Za finishing? Jo. No, jak ty to poznáš, že mi ho dáme? No já budu vám muset věřit, vole, nějakou fotku hnedka foťte, já nevím, vole, tak. Na důvěru, no. Jako chápeš? Video z YouTube. No jak takhle, když to řekne Jacob, budu tomu méně věřit, než to řekne Hunter, chápeš? A what's the goal? Že kdo dá finishing, tak tomu ten dostane flašku. Finishing, jo. Takže kurva budete běhat se štítem a paličkama. Ne, já si vezmu AR-ko. Ne, pojďme vyhrává, pojďme. S rýštokem, ty vole. Jdem tam? Skáče furt na skilla. Tam by to mohlo jít. Jo, do gulagu, vole. Vezíre, čau. Jdem na to. Už to lítá kolem mě. Tam chodí plebíci. Tam chodí jenom odvážní, vole. Ty pičo. Ty krávo, nestíháme asi ošit. Ne, já jdu vedle už, A to spadl, dívej. Tak já jdu do gulagu. Ty pičo, tady je, wow. Nebudu skákat na ty skevy, nebudu prostě. Já nebudu to dělat, já dostanu. Moje slova, Jacobe. Tak dobře, no. Zubí, no neč, šmasanat zinu. Já mám flash jenom, vole, to je hovno. Ježiši. Hele, Pemíku, finish move gulagu a povedat se to. Ale to ne... AFK. A cože ještě jednou? A tak gulag, vole. Nebyl AFK. Ale gulag se nepočítá, přece ne. Počkej, necháme rozhodnout chat. Chat, počítá se gulag nebo ne? Bylo to i bez stanu. Chat, počítá se gulag nebo ne? Čekáme, až rozhodne soudce Barbara, alias chat LP Mikos. Takže Pavlína Macková. Ne. Tak, Lukáš Boží Vodáček píše vůbec. Tak dobře, to je první soudce. A pak pozor, Jano Murták počítá, David Buddy píše vůbec, to je 2-1, ty vole. Pozor. Jano Murták se nepočítá, ten je ze Slovenska, vole, dík. 2-2. Jo, děkuju za zvednutí. Jo. Počítá, pozor, 3-2, ty vole. Tak hoši, končíme za chvilku, pozor. A Barak napsal mě, 3-3. Ty vole, ty lidi jsou pěkně... Slovenský hlasy se nepočítají. Jsou pěkně nepřející v tom chatu, ty vole. Počkejte. No přesně. To si děláš zříč. Počkej, a když ho dá on mě? Ne, Tak to je za flašku, vole. Jo, to ty mu posíláš flašku. Si ho zeptej, kde bydlí, vole. Tak počítá, tak mi pak napiš do osobního chatu. Hunterfe. Tak počítá, jo? Tady počítá, rozhodli to. Já ho schválně zkusím dát i tady. Stano, děkuji za 50 To hvězdiček. mají při liveku. Čo? Ale tak to je, v tom gulagu je to stejně, jako kdybych ho dal danu týmu borcovi, víš co? Proč? Tak jako danutý borec taky už nemá moc šanci, vole. Ale tak to není to stejný, ne? Jako... Prej Jacob se nepočítá, píše v chatu. To píše nějaký Slovák, ne? Ano, Gampik.
Aha. Ale Jacob nedal to. Jacob nedal. Nenapušovali 2. Jacob nedal Nedal, ten kill, to dal Hunter. Zoudal tam a už. Tak já mu to budu počítat. Nevadí. Lukáš píše, že slovenský je za půl, ať je to spravedlivý. Ten debil. Kde jsou teda nahoře? Počítá se to. No, šli nahoru teď. No, ne, takže má tady už flašku jeden. Jo, Človíče. Jo, jsou tam. Tady skáče, jo. 3 ty pičo. Hmm. Jsou tam furt. Já snipu, jo. Oši, u vás. A druhej. Do policajtky. A musíš to switchovat, ale. Kurva. No, já jsem tam jak chameleon, no. A tak samozřejmě, kdyby to dal ty, tak to vlastně vyrovnáš, takže bych vlastně musel dávat znova, že jo? To jo, ale já bych si žádám finishing move, vole, neblbni. Prej, když vás vednu, tak se to vyrovná. jedem, ne, pojďme. Jdu po někom jiným. Kurva. Pro. Nevylezu tam a nevylezu. Dombi, čau. To je rasismus na slovenskou stranu. Tady ta zkouší, já je chytré, vole. Ještě jak dneska byl ten text. A tak aspoň jsme vydrželi na mistrovství světa déle než Slováci. Ale víte, že já vás mám rád, bratia. Taky mi koles. Měl jsi tam bednu vlevo ještě, v té budově. V žilách slovenská bývá krev. šopan, jenom tady není, vole. To je prdelný. Kde je shop? Úplně v hajzlu. Super, no. Tam jsi nechal 5 bábu. Ty střeše. Kde je tady? Mhm. Fakt. Ty vole, Michale, on se vrací čau. do ty drobný, ty vole. Ale Jakey, Za jsem tebou, tak. A tam napravo. Nádhera. A Jsem, že... kačka je dobrá. Ještě vlevo si měl v té budově, tam mi to neví, jaký tam jsou. Bedna taky. A proto se vrátí, viď? Ne, tady vemu. Ale zpátky jedu se Slovákama v buse, no to jo. To určitě. Zase těch mouch, nebo? Ušetří. Vypadalo to tak. Si píš. Nebo se počítalo. To by taky šlo. Co ty shopy, kluci, vole? No buď nalevo nebo napravo, si vyber. Buď tady, anebo tady. Alebo se můžeš Vyber pojít na 800, faktorku, teď to máš můžeš přímou úroku. zvednout 2 aspoň. Ty vole. Pojď. Ty vole, tam Tam je open jak cip, tam já chcípnu, jestli tam ta někdo. faktorie, ty vole, to je... Co ty 2 heliny tamhle, ty vole? Tak si vem Zádu úplně. ten trák, ne? Vole, Ten chopper slyšet na všude. open. Pán je Ty vole, tak chytrý. je tady na ten, ne, ty vole. Je tady na ten, co máš a... Mně přijde ta bezpečnější na tam open, teda než ten heavy, vole. Tak aspoň se tady nedá už gojčovat do TT.
Tam vždycky lezli všichni vole do té místnosti tady. Spasiba. A díky. Sorry, nevím koho. Keca. Tak držu povale. Pojďme kluci, máme na něj, máme na A něj. máte na mě, Tak pojď ke mně Hunter, pojď ke mně, spadni ke mně, dojedem tam. Pojďte, Obelixi šup. To cuknu. Počkej. Obelixi hoď prachy a nastup do auta, šup. Vyhoď prachy. No kde seš ty? Pojď. Vyhoď prachy, vyhoď prachy, vyhoď prachy. Kde jsi je hodil? Pod autem jsou nes. Dobré, jsem se nevšiml, Máš. jedem. Pojedete na load? Jo, dojedem Já tam. pojedem na loot, no. Okay. Zatrubil jsem si ještě jednou. Spasiba. To si bachara, Tam šo. malčík. Nemluž na mě, není německý, Jakey. Pašosta. Prepač. No problem. No problem. Tak hoši, naděje žije, zvedl jsem vás všecky, tak pojďte, vole. Phoenixy, čusbus bambus, šéfe, zdravíčko. Vyskočte, já jdu dál, vyskočte. Tam se střílí? Na druhé straně taky. Jdem nahoru. Ještě. Auto. Jste to zabili? Finish. Ale to se nepočítá, vole, když je down, ty vole. Já jsem jenom slyšel toho ptáka. Auta dát mu ho v autě. To jo, no. Oni jsou hluchí určitě, děcka. Víte někde někoho, chlapi? Víte nějaký pohyb, vole? Koukejte se mnou. Měl předělat v auty, ty vole. Petě, máš nějaký naboje do raketometu? Jedny, jenom jedny. Tak jaká padají viny, ty vole, je to naše třetí hra. Já nevím kam pojede ta zóna, Nepadaj, já bych brácho. poslal na zónu možná až. To bych se rozmyslel kam bych šel. Takže ten může mluví rozumně. Píkněte ho. Takže to by taky chlapi, všechno dobrý? Tady se ve Warzone nebo už nefičíš Můžeme si Warzone? to do prostřed zóny, že jo? Nejdu. To nemám rád prostřed zóny. Tady je Co je? připravený, vole. On byl připravený na ty. Hoši v klidu. Mám to pod kontrolou. Na Helenu. Tak to jsme rádi. Hej, co tam zýváš? Jsi ve válce? Pardon. Tak ty já jsem ještě poraní, ty ještě jsem nespal. To jsou výmluvy. To byl šofíček. Co jí mluví? Tady kupovali před náma, jo, na shopu na Hardportu. Tady padá. Kill. Nice. Šakaleka. To bylo hrozně lucky, ale určitě. Hej, ty vole, mu tu flašku nepošlu, kurva. A co děláš za práci, že jsi byl na raní? Jaké odvětví? Teďka momentálně jsem v supermarketu, protože jsem byl postižený koronou můj obor, takže jsem dělal v gastru. Číšníka nebo kuchaře? Češníka, velký obrání o peníze a nedůvěra v majitelích, no. Tak a vrátíš se k tomu někdy nebo? Jo, jako chci se tomu vracet už teď. A z jakého seš kraje? Z Prahy. Kdybys byl tady u nás, vole, tak už mám pro tebe robotu. Vlastně aktuálně bych měl nastupovat do výtopny, nevím, jestli to něco říká.
Zážitková restaurace s váčkama. Tady auto. Jo, Lidi to přijede váček. Tady auto, jo. Tady auto. Jo, takže tady auto, jo, pánové. Kámo, já myslel, že jsou 3 auta a ty to řekneš 3krát, vole. Crack v autě, odsud. Vystupují. Vystoupili, jo. Hit. Down. Druhý napravo. Tady přeskakoval. Zvedá ho. Mají tam trofinu, jo? Taká. To je z toho auta. To je z toho auta. Crack, je dole v tom mostě. V tom tunelu. Ten týpek tu. Dobré, nebudu tak si troufat, vole. Tak jiné zaostřují textury. Hele jo, ale já to mám nastavilo schválně takhle na nejnižší, víš? Ty detaily. Hele, už mám 45 nábojů, chápeš to? Tak kdy byl předtím problém, kurva? Kolik za gram? Tady šli, jo. Tady půjdou. Tady půjdou. Auto jede za mnou, hoši. Tady, jo. Kurva, jsem v hajzlu. Trák u mě, hoši, trák za váma. Otoč to. Jdu po nás, no. Stanley, Jo, po vás, vole. Po mně, vole. Já myslím, že to je jedno. To dřív padne vláda, než vy. Ale je pravda, že vláda možná padne, vole. Zase jako Lukáši, nejsi možná daleko od pravdy. No hečuj to, rašuj to. Já v kamionu je. Jo, jasně, mě umlátí. To je borec. Tak ale tím se máš dětá, vole. Ne. Měj se Phoenixi, čus. Ty pičo, ať se tady vynobili, ty vole. Tak jako na stylaře, vole. Nikolasi, čus, já si jdu pro pití chlapy, hned jsem zpátky. A Bibi. I'm back. Ako jste se dneska máli? No Romane, jak jsem už říkal, kdyby padl Vin, vole, proti Finsku. Já bych se měl ještě líbit, ale byli jsme s ženou na stejku a potom jsme si dívali na hokej. Byli jsme tam s kamarádem s jeho lady.
A bylo to fajn, tak zítra je pátek, počasí je super, tak člověk z toho nemá depky, je fajn. Jeho židle, kde jsi byla, dlouho jsme se neviděli. Co kecáš, Luky, vidíš se s ní několikrát za den. Tak kam? Už tam také bílé fleky od tebe. Tak kluci, hele, výherní pozice. Nevíš co? No, Hunter má flašku, vole, ať se snaží, kurva. já se mám snažit? Mhm. Dobře no. Tak já nevím, výherní pozice, jo. Tak vám bude taky cesta, že jo? Tam umřem. Sice tam jako 50 lidí s náma letadla ještě a 30 vyskočilo, ale to bude sranda. Já vím, Romane. Nemusím Če, jdete moc- někdo do mě moc úplně na být piču tam, den kde třeba? hrajeme. Fakt jako na V hovno? troubě. Je někdo takovej tady? Za tebe, za tebe, za tebe. Může jít. Děkuju, ale. Chiami pizza, what a nervoso. Io Ale ho kriknu, ale kam? Jsem down. Jsou tady venku, venku. Už byli venku. Co tady v okně byl? 2. Ale já mám Akimba. Jako prosím. Můžu padat kam? Jak to u vás vypadá? Špinavý. Jeden skočil dolů. Jeden skočil dolů, jo, z toho mostu. Půjde možná ze zad, Peťo, jo, tak bacha. Je nad náma, vole. Ne, jeden skočil dolů. Kámo je kreklej v okně. Ty vole, on je tady ještě jeden, ježišmarja, jeden je tam down. Pojď to říct na farmu, Abelixi. Jeden. Kdo to tu kurva označil? Já to... Daj to Mikos, jo, teďka jo. Víra bez gulagu za flašu? Ty pičo, jakože já dostanu flašku. Tak na militarku bylo pozdě. Ty vole, výhra bez gulagu, to je... Ty vole, to je tak, to je head na 50 hvězdiček. A já jsem písal, že mám dneska národky. No, ty máš fakt dneska národky, nebo nemáš národky? A děláš si mi srandu. Nebo? A žádný další challenge. Patriku, nebylo, ahoj. nebo? Ty vole, co chceš mít kurva, flaškový arzenál? Takže by se jenom zdvojnásoboval objem, víš, vždycky. Ty vole. Scháně psá 5litrovýho Jägera. Až mi Facebook bude platit třeba 3000 korun za stream, nemám problém. No, rozumím. Je. Ano? Co je? Trapná pája. Můžete mi někdo říct, jaký dosah má stun? Kolik metrů? 7,5. 20, 30, 40, vole. Tak, Hele. hele, Aha, tady je shop. to je tvoje pero děleno 10 Takže 12. metrů. Tak to je pohoda. Jo, tak když se střímí, tak má 8,5, takže to je dobrý. Jestli ukazuje kukuč, vole, je to dobrý. Jo, hlavička tam je. Vidím hlavičku. Je, Právě Balky, teď si koupili loadout. Teď jsem to chtěl říct, že jsi asi mohl kupovat loadout, co? A běžej směrem sem. Hele, Hunter. A já nemám žádný Takže pojďme vzít loadout. Pojďme vzít loadout. Taky. Huntře.
Co bys dělal, kdyby ta holka, co se ti líbí, měla jako fakt kurva jako dobrý penis? Prej, lásko. Co je, Pájo, nemůžu, co je? Ty vole, přírodně seru. Hoďte mi na pláty, hoď mi na pláty, prosím. Ty vole, sám pláty nemám a on tady škemrá na pláty. Kupuju 2, jo? Co si tam máš pod nosem? Všichni tě serem. To jsi těhotná, vole, protože všichni serem. No a Huntře, čekám na odpověď, tak co je? No rozhodně bych do ní nešel. Jo, ale... Hodili jste tu muničku? Možná ona do tebe, vole. No, tak to by si taky mohla nechat zajít chuť. To všechno jenom poprvé, ne, se říká. A co by... tady v tom fakt jako neorientuju se tady tím stylem. Nahoře, jo? Nahoře. Takovýma příchutěma. A tak, ale takovýma lidma my nehrajem. Down. Okay. Jo, to nebyla ta bountyna, ty vole, a tak oni hantili toho typu. Pajo, já tě neslyším, tak nemluv si tam pod nosem, vole. Fakt... Svítí na... ty vole, ona svítí takovou štreku? Oh! Odkaď. Ze zhora z té budovy, podle mě. Odsaď tady, že jo. Tady se fajti, jsou podle mě 2 Ta týmy, vole. bountyna si není jistá, jestli toho týpka tam furt má nebo ne. Už tam je. 2 tam jsou na vrchu. V tom krmelci. Pájo, nemluv na mě, neslyším tě. Ale já tam slyším jak rencáš, jak slípky. Hej. To si děláš prdel. Neslyším. Nevím. Teď jsem to slyšel, bo tady je klid. Je v té červené budově. Okně, jo? Odsaď ještě. Gampík má narozeniny. My máme přání jediný. A pojď, a Luky, doplň mě. Jsou podle mě jenom ve 2. Už. Jeden down v tom okně. Jo, vydrž. Tady v tom. A ty ho nesuje. Down. Crack. Další down. Hoď tam granáty, hoď tam granáty. Jsou tam 2 down. Na konci s tím Ty místnosti, vole, no. píču, vole, 2. On tam stojí, vole, je na hajzlu, vole, za kempenej, ty vole. To si děláš prdel. Kolikrát jsem ti kurva říkal, aby si bacha na chlape na hajzlu. Ty vole, šašci, ty vole. Ještě jeden. Oli. Za chvíli bude přerušen vysílání technických důvodů, porucha není na vašem přijímači. Povíš monoklem, vole, že? Hlídej. A já budem 26. Čo, po nás ještě bountyna, jo? Ty je 26. taky pro nás významné datum, což jednou. Proč? Ti slzy penis? A co... A jak se... Prosím tě, Peťo, No? řekni Safiře, že s tebou hraju. Ještě jednou? A nic, dobrý. Já jsem nerozuměl, fakt jsem nerozuměl. Koupíte mě někdo, prosím, když tak? Ty vole, Jacob je mrtvej. Peťo, zastup zbylo na tebe, ty vole. Ty vole, On se obětoval. zase mám ty peníze na něj piplat. Jo, kup si Gucci, vole, říkali. Je tady tým, je tady. To Tak tam. ho zabij. Johnny, čau. Tigře, čus. To je jedno, co ti mám poradit jinýho. Už jsem živej, jdu k tobě. A kde tam No, jsou? taky hlídám, ale někam On přijel zmizel. odsaď od ty budovy, že jo? Piče. Nebyl na tom pingu přímo, On a byl ty dole na budově. zemi. Tam je. A já nemám selfa. Jak moc piči si od 1 do 10? Tak tebe zkusím dolíst. Stůj. Tady jsou 2, počka. Oni jsou i na té střeše. A na zemi. To jsi tam měl zůstat. Škoda.
Těž to bylo hubu. Tady jsou dva za to live pimkou. To tam furt, no. Ve třech už, tam jsou. Jsou dole na zemi. Ale teďka jsou všichni tři zajatý na mě, Pemíku, takže kdybys tam... Jeden tak rozsuje do hajzlu. Nahoře dole, nevím. Jo, tady vevnitř, jo? Tady jedeme vevnitř. Dva down. Tam u tebe. Dva... Ty vole, to je, on je fakt nahoře, ty vole. Potřebuji sejmout Hunter. Sejmi ho. U mě! Zase piču s tím LCčkem, ty vole. Já jsem avkoval, já jsem musel pro tu pizzu, vole. Tady vytekla minutka, ty vole. Jdu tam za tebou, Pemínku. Jak to tam vypadá? Ještě je pode mnou. Jeden? Slyším jednoho dopad. Dámíku, jakém zakratulku k mojim národkám, moc toho vážím, jaký jsem o 10 roků méněj. Kurva, tak je ti 20, ne? To jsi prdel. Po tebou. No a můžete nás koupit. Ty vole. A jdem. Tak jdem. No, hele. Já jednou budu hrát podle chatu, třeba se budu ptát, co mám dělat, mám koupit Jacoba? Napište jedničku nebo dvojku. Tak já jdu spát, dobrou. No. Ale No. nemáme prachy, vole. Vím, co máme. Bych si jinak vedl Obelixe, kurva. Já tady vezmu tu Helenu a vezmu ten Sapiran. To nehučí. Teď se v chatu ptají lidi, kdo je Jacob. Jacob, jak by ses popsal? Cripple. Krásná práce. To nejde se popsat. Já tam Matěj má ten Sapiran. Korunka, jo? Korunka, jo? Vejku, bodaj mi 20, je do 20. Teď si trup, ty. Šašku. To je zóna. Kurva, ta zóna je pěkně vajzu, ale. Ježišmarja. Stihnu louda nebo ne? Jo, zatím jo, musíš rychle. Děkuji. Ale vypni tu hudbu, prosím. Jasně. Obe! Mám jenom 30 nábojů, jo. Já jsem vůl. Tak Cripple nebo vůl? Ty vole, asi Mojí. oboje. Cripple vůl. Tady To je- máte nějaký náboje. Bylo by to, no. Pojď na tu Bountinu, tam je Bountina napravo. Za tebou je Bountina, vem to, vezmi mě tam. A já mám tady věci. Ale jo. Já Můžeme jsem pro jít. svoje věci.
Šebech na tu korunku, vole, na toho zmerda, kámo, jak na nás troubil. Já bych ho šel vyfajtit. Pojďme ho, jo, pomene na tu čupku, ať ví, vole, jestli to nedělá, pojď. Normálně bych ho vyhantil. No. Musíš jí to dát sežrat, to je něco, když jí dá Borka z ničeho nic Tady prsty jede. do prdele, znáš to? Co si někdo ozve? Tady ten zádu, co jede. Hele, tady běží dole. Jeď dál. Kdo vystočil, že vykop, ty vole. Já nemám žádný na... Musel jsem. Máme snipa vzadu. 2. Dobře, to je Jacob, ho tam nechte. Oh! Já nemám žádný pláty, ty vole. Pojď. Jedem. Pojďte, naberte mě. Jdem. Pojď na ní. Takhle. Pojď na tu helinu, šup. Pojď na tu helinu. Helina, nahoru. Tady na ní jdem. Tam na ní, pojďte. Tam na tu helinu. Hej, označená. Kámo, toč to doprava nahoru. Přesně, tam jdem. Disable. Pojďme po něm. Kde je, vole? Dole. Nevidím ho. Tady dole. Tady lendí. Down. Jdu do oddíla. Nech mi dát finishing. Ne. Snipa zprava. Kde zprava? Benzinky. Tak. Já nemám náboje, vole. Máte No. někdo pláty? Tady. Na halbe. To tam hodil taky. Dva tam jsou, jo. Tady je Jedz. jeden a jeden nás pušuje tady zleva. A jeden už je zprava, vole. Tady za tím kejfem, vole. 38, tady tudy, jo, Peťo. 31. On je nahoře. Je na fialový ve okně, čupí furt v tom okně nahoře. A jeden běží ještě zprava, jo? Jeden běží ještě zprava, ještě ze zelené budovy, zelená budova, jo? Teď tam půjde přímo proti tobě. Crack nahoře. Jsou tam dva. Pičo. To mi nedělejte, hoši. Stíháš mě zvedat ještě? Kámo, To je v prdeli, já chci flašku za to. ty chceš za to, jak? Ty mi máš koupit flašku, kurva, za to. Já chci flašku za to, že mám nejvíc úmrtí, vole. Zuzanko, Tak čus ti z ty bambus. nejvíc zvedali. No teď právě proto. Ty vole. Jako, Vemte ho, A on si kupuje sebe, vole. Já jsem si kupoval shieldy. Zonko, čau, jak svíštíš dneska, daří se? Kolik lidí je dneska nasralo? Taky bych je potřeboval, no. Já vám dám, mám 5. Pojďte. Dám tady. Tak, jeden pro tatínka, potřebuju. pro maminku. Na to seberu. A vyhodím mu to. Na. tyva, až Já se podívám, kde jsou. nebyli, ty vole, píčo. Auto prava, vystoupili, jo? Teda, vpravo, tady to. Tady, označeno. 2 týmy, jo? Je tady nahoře někde, u mě, nebo spad dolů.
asi 5 metrů před náma. ...22 metrů, tady je nahoře. Nebo je tamhle. Jeden down. Čo dá to skvělé. Záda. Tam. Jdeme za tím kamenem. Down, je down. Ještě ze zhora, ty vole. Dojebaný. Do píči. Nahoře ještě. Jde nahoře. Tady někde nahoře. Vidíš, tady střílí. O, ty vole, on je zase tady do píči. Kurva. Kurva, už ho nebudu zvedat, ale vole. Běž to zvednout. Po kom stříš obé? Už je mrtvej. Dobrý. Tady je On byl tady, sečo, ne? jo, nahoře. Je to Jakey? Myslíte, že tu je? A Cik žije, ale nehraje Warzone. Jakey. Kámo, děláte si prdel ze mě. Vážně tam kempí furt na tom jednom a tom samém místě ten kokot. Mrtví. No, dejte si prachy, jdem ho zvednout, pojďte. Ty píčo, ty vole, tak to se mi zdál. No, Jacob z killerů, kolik máš kill? Ty máš KDčko teďka tak -3, ne? Kámo, já mám kárečko, tak ty píčo, -25, ty vole. Ještě, že nás máš, ty vole, Přede kamarád. mnou, tady ty celý tým. Tu zelený. Píčo, vole. A nestíhám ani low, ty vole. Down. Jeden, druhý, já jsem taky jenom downul. Hoši, jde zóna. Byl on ještě tady záda. Aha, on někdo zabil. Jakey nad tebou Ona jsou. zabila zóna, ne? Tu spadli, padaj. Padám dolů. Stanley. To jsi jako neviděl, jo? Kde je? Jacoba. Máš tam asi 2. Jeden zabitej. Ty. Tak jsou 2, vole, nahoře prostě, píčo. To si děláš z píču. Schoď to do menu, prosím. Přečím z toho Jacob. Ale Jakey, díky tobě jako se rozesmál chat, takže děkuju za to. Takže já potřebuji něco na blízko. Hele, co je lepší, Mac nebo Bullfrog? Nevím, ty máš lepší aim, tak Bullfrog. Záleží, jaký jsi střelec, přesně tak. Tak kurva, ten nejlepší, ne? Cože? A co se s ním hraje? Nebo já nemám všechno vylucený, takže... Vyrucený. No. No tak Bullfroga máš. Tam máš, no ten sound suppressor, že jo?
To nemám, no. Jo, fakt sound tam je na tom? Musíš mít. No, sound suppressor tam je. Co potom? Barel tam je jaký? No, barel je tam poslední, ale tak... To nemám, ty- dobře. No, tak tam nedávej žádnej. Ne, vole, tak aspoň ten třetí. Laser, jaký má, nemusíš tam, to je úplně jedno. Jaký máš laser? 1, Máš to 2. na close, tak to je jedno. 1, 2. Tak dej ten druhý. Mhm, Já mám. bych tam dal 65 náboj, 65. Mám 65 Náboj, Runner tam ze máš- Speed Mag. Štok tam máš jaký? Štok mám Duster štok. Tak si dej wire stock, když tak. Dobře. Taká mrtka. No a tím pádem, no dobře, tak a když nemám barel, tak můžu under barrel nebo a nebo já nechám ten třetí barel, ne? Nebo první mám extended. Bullet velocity. A barel a under barel jediný, máš tam bruiser? Nebo nemáš bruiser grip? Nemám. Takže máš jenom první dva, ne? Srát na to, nechám to jak to mám, dobré, pojďme to zkusit. Můžu? Počkej, vydrž ještě chvíli, já si nastavím. Ok. Počkej, já si nastavím meka. Mám jsem 10 kg luky nebo ne? Ne. Jestli jo, kurva, flaška. Pošlu si, koupím si sám sobě flašku luky, mám důvod. Dobrý action bundle. Ty vole, ty ostny, Můžeš kámo. zapínat. Let's go. Já jsem zpátky, kluci. Ach. Korona shit, nedovolaš se mi na phone, nemám čas něco řešit, já jedu Warzone, naběhnu se svojí skladnou, jak lasaně skládáme prachy na sebe, ať jsou. Tak dáme tady tanku. Oh, I'm back. Šel jsem ty vole nějaký odběr, nějaký darovaný nebo co? Děkuju moc, vítám nového člena, kdo to je, kdo to ozví se je? Tak, ať označí Jacob, ten je chudák, vole, trošku dneska. Jakey? Ne. Označ. A prosím tě, zkus umři mínkrát než 5krát, prosím. Ty vole, teď to bylo kolikrát? 5krát? Ty vole, možná víc. Možná víc, viď? Já bych to viděl tak na 7. Vem si kolikrát si tak chcípl si jenom myslím, v tom, jenom v tom portu. No hej. To měl poměrně smůlu, no. Je to Warzone, vole. Skočím na věci, já jsem si myslel, že ty vole ho zabijete a on tam furt čupí na tom samém místě, vole. To bych blil, ty vole. Občas se to stane. Neskáče s náma nikdo.
Jestli tebe to doune ten pátek. A víš, že tě máme rádi, Jakey. Já vím, co byste bez mě dělali. To, co s tebou, ale s někým Nejlepší jiným. hry, to je fakt, vole, no. Jakey, a tak není to tím, vole, že třeba už dlouho není nějaká paní Jacobová? O ne, tím to není. No, padá mi se někdo. Jo, padá dozadu. Dozadu Tady padá. no, dozadu. To není o paní Jacobový. To je o panovi Jacobovi. Ty vole, on někdo ještě furt lendí, ty vole? Ty král. Tady to je rutnutý už. Crack v helině. Další crack v helině. Ty vole. Už je moc. Je to špiči. Máte platy? Jeden. Na kluci. Hele, tamhle čupí v okně. Kde? Je tam down Pemíku, jo? Hazím tam stůl, jo, víte. Tamhle je taky. Aha, vedle. Já jsem ho zabil. Já tak kdyby tady náhodou byl ještě někdo, víš? Na Jasně. tom kopci je taky, jo, bacha. Máme na aut, pojďte to stáhnout na aut. Stahuje kaloty. Mhm. Efektivně a rychle, jo teda. Stačí rychle. Ty jsi to zazvěl tak na piču, Jakey, vole. Ježišmarja. Máš štěstí, ty, máš štěstí. Už jsem se chtěl smát. Ukáž, jak to střílí? Tamhle lendí, jo. Ty vole, kam jsi hodil ten louk? Že by to chtělo náboje. To bych chtěl, no. Vydržte času jako husa klasu a tady máte muničák. Ty vole. Tak jdem na policajku, ne? Asi jo. Tam kupovali, jdeme je tam rozmrdat. No by oni nerozmrdali nás, vole. Ty vole, musíš si věřit. Věř, běž a dokážeš, vole, neznáš? Věřím, Jo, běžím, znám, zakopnu a ale ležím. Přesně, tak to znám já teda většinou. Za plivůvko, jo? Za plivůvko. Nevadí, vymrdám ji tak, ať ví jenom odkud jde ta smrt, vole. A umřu jako první zas, vole. Jestli jo, vole, jak já ti pošlu tu flašku, kurva. Trošku výreš, Jejko. Jo no. Hled, nemůžeš umět všechno, vole. Tak kde, vole? Harby čistý. Ne, Down uvnitř, dál, baráku down. 8 metrů. Je tam crack, jo, za to zdí. Tady. Ty koko, dobře ví. Už cítím vůni gulagu. Teda zatím to držíme. Beru. Už není. Je, vystresujeme Jacoba, dívej. Kde se rovnou, Pemink, nebo? No, Nic. baráku. Jsem jako dal kill. Koupíme ju, jo, nemáme. Abych šel. Chceš? Máme, Abex může kupovat. Tak kup a zapínej. Jsem koupil a zapínám.
Tady je možný nějaký Vindokolas, teď se na tom pracuje, přišel si tak akorát. Tak kam Tady to je? jsou. Jdem k tomu shopu, Oba dva shopy. no. Auto. Je. Stop. A tady si házejí auto nad náma nad tím shopem. Kde? Kde? Na označeném shopu. Tak tam jdem. A kupovali. A zvedali ho, jo? Běžíme, nezastavujem. Dave, čau, sorry, jsem si nevšiml komentáře, kámo. Čau, Dave, zdravíčko. Tohle jsme mohli koupit i v košti, pičo. Ano, Finové a USA měli jeden. Jo jo. Označujte, když tak. Tady u mě v Bordel, jo, Číně. bordel. Pěkný. Pičo, kámo, já dostanu jedničku, ty vole, jedničku, nahoře na tom. Ty vole, já No, taky. pro mě si došel takovej rusher, ty vole. To je blázen. Aha, komu si nikdo nedojde. Hm. Píče z každé strany, vole! Úplně z každé do píče. Hoši. Teď jsem mohl úplný hovno, vole. Úplný hovno. Kamoši, to je v hajzlu. Jinak šefici, zítra bude stream s tou mojí uřvanou těhulí. A budeme hrát The Sims. A jelikož se stěhujeme do baráčku, tak kurva, už si trochu nasimulujeme, jak to bude vypadat v našem baráku. Takže můžete vidět, slyšet, jak budeme společně zařizovat baráček, protože my se na všem shodneme. Máme úplně jednotný styl a bude to prostě krásný stream. Teď doufám, že si zítra uděláte Já čas. jsem byl trošku nasranej. Pajo, ticho, a já ti říkám, že to bude šedý. Ani neví, vole, ani neví, řekl wow, že to? Kámo. Přemýšlím nad tím loadem, jestli tam padat nebo ne. Jo, pojď. Jdu to prudnout. Jasné. Já jdu spát, vole, to má. Vydrž. Tíkaj hodně, jo, od toho loadu. Macha, ještě tam běží jeden. Sniper. Čeho přímo po mně. To byl za letu, hejzl. Kolikátýho je dneska? Čtvrtýho. Netíhal. Už je čtvrtýho. Pam, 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 pam. Dopiju si pivo. Co máš za pivo? Co máš za pivečko? Kozlíčka. Mistrův ležák. Mi zbylo na autě 24 piv, víš tak. Malá domů. Malá domů. Teď mu bude volat do hotel a nemám svoje pivo. Tady fakt pičo jak to je jedno, vole. Já jdu spánku, cuš.
Já už taky pofičím, kluci. Taky už pofičím. Já Ty jsem si vole. pořádně ponížil dost, takže já No to, tak mi pak napiš mi do osobního, prosím tě, Huntře. Domluvíme se. Jasně, Hele, jasně. dobrou noc, kuci, mějte se krásně. Zítra hraju The Sims se ženou, tak uvidíme. Ale v sobotu, když tak dáme. Tak čus, chlapáci. Díky moc za hry. Čau, čau. Čau. Taky, čau. Tak, dámy a pánové. Děkuji vám za to, že jsme dneska mohli mít dvakrát stream. Jeden první byl Vietkong, ten určitě si zase příště zahrem. A vlastně Warzone. Škoda, že ti těší, no, dopadly jak dopadly. A teda zítra budu streamovat se ženou, s mojí milovanou. Zahrajeme The Sims. Doufám, že si uděláte čas a můžeme pokecat zase. Těším se na vás. Děkuji moc, chat. Krásné sny. Čus!